A v tady těch někde místech je Via Ferrata. Pro nás varianta lanovky určitě neexistuje. A jsme se vydali od Gozauze hezky pěšky na nástup na Via Ferratu Intersport Klettersteig. Já zdravím u dalšího videa. Dneska nás čeká ikonická ferata s vysokým mostem. Trošku nás vyděsilo počet aut na parkovišti a počet lidí. A doufáme, že může tady víc ferat okolo Gozauze, že všichni nemíří na Intersport. Jinak jsme vyrazili docela dost brzo ráno, byli jsme tady už v 7:30. Doufejme, že to bude v klidu, bez nějakých dávů, protože co jsme četli na alpský můdci, tak se dost často stává, že přes prázdniny o víkendech tam bývá dost fronta, to bychom určitě neradi. Jo, teď už je to dobrý, jak nás pustili. Já to teď drží. No, Velmi volno pěkně. to by bylo dobrý. Metru je už tak nalezový východ pro toho, kdo to nezvládá, že možnost ukončit Via Ferratu dřív. Teď jsme měli úsek, kde se nám podařilo předběhnout pár lidí, ale prostě tamhle zase začíná být pěkná fronta. A to je vlastně fronta k tomu mostu, no. A nemám z toho radost, nebaví mě moc tady ta ferata. Celá ferata je o tom jenom, že buď jdete jako jeden had, a nebo když máte štěstí, tak pár úsecí, když jste rychlí, tak někoho předběhnete. Ale
Prostě je to hrozný. Hrozná ferata. Tam je to no, prostě. Síla instagramová těžká. Fronta pěkná. To je před závěrečným žebříčkem. Tak základ je se koukat jenom nahoru, nekoukat pod sebe a je to v klidu. Naštěstí zase až tak jako nekejkla. Myslel jsem si, že to bude mnohem horší. Tak, a tady oni lidi bojovali s tím přechodem. Ale a přišlo mi to v pohodě. Ten přechod někdo se tady trošku sekával. Ten neviděl, ale v pohodě. A tady by mělo být CD, myslím. Takže nejtěžší úsek na tenhle Via Ferratě. Zatím na toho hada, kámo. Viděli jste ten štrudl tucík? Jo, teď na to koukám. Aha, no, tak to je pěkný. Pěkný štrudl. Ale a oni furt přichází ty lidi. Další a další, viď? Tak to je mazec. To je mazec. Tolik lidí. Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
Tak, máme sestoupáno z vrcholu za 39 minut. A Sranda. teď už 15 minut jenom v horské chatě. Tak co na to říkáš na feratu? Takže se k tomu mám vyjadřovat. Ne, tak jak bychom to shrnuli. No, dneska jsme viděli teda plno bizárů. Ta ferata je sice lehká, ale rozhodně není pro začátečníky. Takže lidi, kteří jsme tam potkali v sandálích, který lezl vertikálně a jistili se jenom jednou brzdou, co jsme tam dále dělali v džínách, lidi. Džíny, botasky, sandály. Otázky, to bylo snad každý druhý. Absolutně nevěděli, jak zacházet s feratovým setem. Pomalu se tam nejistili. Většina lidí tam tak jako říkala, že to je jejich první jako via ferrata. Takže kolikrát prostě lidi bez kondice. Když jsme tam začínali, tak tam byla prostě paní, která jako tvrdila, že už má teda zkušenosti z via ferat, ale při vertikálním lezení 3 metrů jí to zabralo asi 20 minut. Bylo to takovej... Bohužel, když pak za ní je 150 lidí, tak ono to jako udělá slušnou frontu. No. A nejhorší na tom bylo, že fakt jako had třeba 200 lidí, no. Myslel jsem si, že když půjdeme v neděli na konci prázdnin, že to bude dobrý, ale bohužel den. síla Instagramu, no. To tak. Takže rozhodně ten, kdo začíná s via ferratou, tak bych jako určitě nedoporučoval, by si to šel jako zkusit sem nejdřív nějaký lehký via ferraty, ideálně nějakých centrech ferratových, kde je to uspůsobený pro začátečníky a jít s nějakýma zkušenýma lidma nebo si pronajmout guida, ale A aspoň rozhodně. nějaký si najít na internetu nějaký vybavení prostě základní. Tak. Aspoň boty, nějaký pořádný sedák, set. Prostě ten úplně základ, ať tam člověk pak nejde v bačkorách, to bylo hrozný, a když jsem to viděl, to... A rozhodně s kondicí, no. To taky, no. Ne, jako tam byla dneska většina lidí. To, no. Vyzkoušet si nějaký, prostě najít si nějaký feratový centrum a vyzkoušet si tam, na co člověk má, no. Pak když tady to vidí, to je hrozný. Většina lidí fakt byla úplně vyřízených, jo. A že to úplně není ideální, jako tady to, no. Tady ten přístup. Jak ferata asi tak za mě tak 3 z 10. Asi taky ten mod tomu dělá kouzlo, Jo. ale jinak je to insta ferata, no. O ničem. O ničem, no. Jediné, co tak jsme si chtěli vyzkoušet ten most, jako jak se na tom budeme cítit, ale jinak fakt o ničem ta ferata, no. A teda jsme jako čekali, No. jo. Čekali jsme víc lidí, ale ne, teda tam bude takovýhle nával, to jsem v životě nikdy neviděl v horách, aby šlo 200 lidí za sebou, jako. To byl extrém. To fakt nestojí za to. A to jsme vyráželi ve 4 hodiny a byli jsme tady 7:30 na parkovišti, no. Takže prostě ještě fakt dřív, anebo na západ slunce, no. No, ten západ, no. No. Nebo špatný. Ale máte si čelovku. Jo. A to ještě tam psali a říkali lidi, jak je hrozně blbej sestup, tak my jsme to sestoupali za 39 minut k rozcestníku s pauzou na namazání krémem slunečním. A úplně v pohodě, že bych jako skoro krásný sestup oproti tomu, co jako ležíme. Náročnýho vůbec, jako Tak. prostě jdeš. Běžnej sestup v Alpách a určitě jeden jako sestčík. No. A teď 10 dáváme? 3 z 10. Dobře, Marku. Víc ne. Souhlasím. I kdyby tam nebyl lidi, tak možná by to se vyšplhalo na 5. Jako jo, Ale to je maximum. ale je to škoda. Jo. Teď si dáme aspoň rádlera nebo pivko za odměnu a mážeme domů. Koupačku a domů. Koupačku a domů. No. Já nevím, to taky. Čau. Tak je domů. Tak co jdem tam? Dobrý? Jo. Wow. Život. Jo, když pláváš, tak je to dobrý. Tak my už jsme dorazili domů. Díky, že jste dokoukali video až do konce a
Pokud se vám video líbilo, budu rád za komentář, like a odběr. Tak jo, uvidíme se do dalšího výstupu. Mějte se. Ahoj.